Yes. Nabij to idea. Ruk squat. Moje crew. Nesnáším strach, strach z lidí dělá krysy. A krysy roznášej nemoci po ulici. Neboj se nic, najdou ti nádor v palici. Stresuj se a skončíš v nemocnici. Pokud budeš volit, ne, chcípneš hlad. To, že jsme sraby, dokládá Andrej Babiš. Děkujem lidem jako on, vlastně za nic. Nejradši bych byl, kdyby už přestal žvanit. Nesnáším strach a nenávidím paniku. Uřvaný lidi by měli odevřít knihu. Možná by zjistili, že potřebujou ticho. Jenže to by nesměli bejt pořád v lihu. Hospodský keci ty bejvaj sob. Každej ti dá dobrou radu, jak tvůj fotr. Okolo 11:30 začínaj hroty. Pokud nebereš rady, tak ti jde vokr. Já jsem trochu blázen. Kolem vás je černá aura. Máte strach o svý auta, baráky. To, že ztratíte práci, že budeš za vandráka. Před lidma na pracáku, že nebude na nákup. Píčovin do mrazáku, tvá stará už má záchvat. Má mámu na sluchátku, prej si vzadla čůráka. Tohle dala jen lásku, co by měl velkou. Však víš ty děvko, Lexaurin řeší všechno zlo. Snad se tě tohle nedotklo. Jestli jo, je tu pan doktor, hodnej pan, co ti dá prostor. Vyť to žere každej raper, léky na tvoje útrapy. Ještě jeden do vejplaty a další dva hned po kafy. Prosím tě, definuj mi úspěch. Nebo z čeho jsi tak v hajzlu, kde je úsměv? Asi vnímám trochu jinak slovo průser. Ty jak malá děvka vždycky volíš útěk.